Závěr premiérové části prachatického programu patří radní Růženě Štembergové a jejím podnětům od občanů. Já jsem velmi ráda, že na mě, stejně tak jako na mé kolegy z naší politické strany, se obracejí občané města k tomu, aby dávali různé náměty ke zlepšování, zvelebování, usnadňování chodu tohoto města. Takže možná pro zajímavost z toho já mám třeba obrovskou radost, nazvu to i takovou provozní slepotou. Člověk tady žije, ale ne vždycky si uvědomí, že by se něco dalo udělat lépe, anebo zamyslet se nad tím, jak by to šlo. Přímo tato situace mě napadla ve chvíli, kdy jsem slyšela podnět, zdali by nestálo za to prověřit, a v této chvíli já ještě neznám tu odpověď, upozorňuji předem, výjezd z našeho místního hřbitova, protože vlastně ve směru ze Starých Prachatic do města Prachatice jsou dva pruhy a jestli by ten jeden nešel včlenit k tomu druhému dříve, tak aby bylo mnohem bezpečnější vyjíždění ze hřbitova. Já jsem za tento podnět byla velmi vděčná, protože sama přiznávám, že ať tam jezdím několikrát týdně, tak mě to opravdu nenapadlo, ale pokud to bude možné takto řešit, tak bych sama osobně byla velmi ráda, ale samo sebou musí se k tomu vyjádřit především ty činné orgány v dopravě, k tomu, jestli to lze nebo nelze. Další velmi zajímavý podnět bylo osvícení v ulici Moravská od občanů našeho města. Od srpna minulého roku toto osvícení nefungovalo. Po prověření se zjistilo, že během rekonstrukcí tam byl překopnut kabel, takže i díky našim občanům, kteří chodí s očima do kořán, vlastně nyní v jarních měsících by mělo být dáno do pořádku. Stejně tak i nad Úřadem pro zastupování státu ve věcech majetkových jsou parkoviště, respektive jsou tam garáže, a při tom vjezdu, tak jak tam bydlí i některé rodiny, tam není úplně správný poloměr, nebo ne správný, ale malý poloměr k tomu, aby ty auta pohodlně odtud mohly vyjíždět. Takže i v této lokalitě, kdo jde k menší nápravě k tomu, aby se neničily trávníky, aby se neničily květiny a aby tedy i auta mohly pohodlně zajíždět do garáží a zase z nich vyjíždět. Dalším velmi aktuálním tématem bylo téma jarního úklidu, protože, a z toho mám opět velkou radost, občané se snaží uklízet v blízkosti svých příbytků, mnohdy i v blízkosti paneláků nebo různých bytových domů. Tady padaly otázky na mě jako na osobu, která pracuje na městě v radě a v zastupitelstvu, zdali by nemohly být dány kontajnery, protože ty lidé vlastně pracují na našich veřejných prostranstvích, tak aby ještě neměli starosti s tím, kam to odvozit, schrabané listí a další věci, obzvláště nyní na jaře. Když jsem tento bod přinesla do rady města, tak bylo odpovězeno, což pravdou je velikou, že kontejnery jsou opravdu velmi náročné finančně, takže pokud můžeme takto vyzvat občany našeho města Prachatice, aby kontaktovali naše technické služby, mohu vřele doporučit pana inženýra Rostislava Eichnera, tak aby věděli, že o víkendu proběhl nějaký úklid a že věci, které byly schrabány nebo které jsou potřeba odvést, jsou na té a dané lokalitě, tak určitě naše technické služby rádi vyhoví a tento materiál odvezou, tak aby lidé v blízkosti svých bytových domů měli krásně uklizené prostředí. Ten dotaz chápu i z toho důvodu, že mnohdy lidé pak můžou být demotivováni, my to tady schrabeme, ale vlastně nikdo to ani neuklidí, takže my to ani nebudeme uklízet, proč bychom to dělali. Takže i za tyto dotazy děkuji, podněty, protože si myslím, že jsou opravdu ku prospěchu, a pokud tedy mohu vyzvat, tak pokud se už rozhodnete a uklidíte kolem svých příbytků na našich veřejných prostranstvích, za což vám patří obrovské poděkování, tak se prosím obraťte na technické služby. No a potom třeba velmi zajímavý dotaz byl od maminek s malými dětmi, co se týká parkování na velkém náměstí. Jednak, jestli by nešlo řešit, a opět se tato situace prověřuje, koupením si jakési platební karty na celý rok, protože pokud máte malé miminko anebo menší dítko, tak je docela velký problém běhat k parkovacím automatům a zpátky. Při této diskuzi s maminkami s malými dětmi jsme došli k závěru, že vlastně není dostatečně medializován systém SMS možností přes SMS parkování. Takže věřím, a už se tak stalo i v těch minulých dnech, že tato propagace bude učiněna, aby všichni spoluobčané, ale snad i návštěvníci města věděli, že nejenom přes parkovací automat se dá zaparkovat v různých lokalitách města, ale i prostřednictvím SMS zpráv.
Pro úplnost k těmto podnětům snad ještě jeden příspěvek, a sice gastronomické služby v rámci našeho kulturního zařízení Národní dům. V jarních měsících letošního roku jsme se o tom také celkem do sytosti bavili na radě města. Vzhledem k tomu, že pan Skořepa dal výpověď v rámci těchto služeb, tak se vypsalo výběrové řízení na provozování gastronomických služeb v tomto kulturním zařízení s tím, že spravuje Národní dům jako takový, spravují kulturní a informační služby, naše příspěvková organizace, nicméně ty gastronomické služby na smlouvu provozuje některý z provozovatelů, který na základě výběrového řízení byl anebo nyní bude vybrán. Takže v průběhu měsíce května bude vybrán nový provozovatel, který se bude muset velmi rychle zacvičit, protože ho budou čekat velmi náročné akce, které jsou vždycky spojeny právě s měsícem červen, ale věřím, že to jsou dneska už takoví profesionálové, kteří i toto zvládnou, a musím říct, že jsem velmi ráda, že toto výběrové řízení proběhlo. Nebylo to úplně tak jasné na začátku, zdali bude nebo nebude, ale nemyslím si, že je vhodné, abychom i hned vybrali pouze jediného provozovatele, ale vždycky je lepší vypsat ten tender k tomu, aby se mohli přihlásit účastníci, aby i oni sami se seznámili dostatečně s tím provozem, protože ne vždycky je jednoduchý a každá akce vyžaduje úplně něco jiného, a věřím, že tento servis bude ku prospěchu všech, kteří Národní dům budou užívat, což budeme my, kteří se tam vždycky půjdeme bavit.